Já vás vítám u dalšího vlogu, tentokrát z 30. týdne a vlastně uvidíte tady pokračování naší dovolené v Albánii, tak myslím, že se máte na co těšit a ten předchozí vlog vás hrozně bavil, takže jdeme na to. Vojta hned od příjezdu na dovolenou sbíral takový pomyslný body za to, jak byl hodnej a za to prostě, jestli dobře jet, jestli poslouchal. No a měl slíbeno, že když bude fakt jako dosáhne, myslím si, že nějakých 15 bodů a bude hodnej, takže půjdou spolu s Filipem na vodní hrad na moři. Takže my jsme vyrazili na takovýhle molo. Jinak ještě teda k tomu moři. To moře takhle vzadu bylo úplně nádherný, ale u břehu tím, jak tam byl jako takový strašně jemný písek, tak se tam vířilo a bylo to tam tmavý, ale jinak takhle z dálky vypadalo krásně. No a kluci si teda zaplatili každý 10 euro, je to na hodinu, dostanete tam takhle vestu, myslím si, že tam bylo, že to je od 110 cm, že tam můžete, nebo že děti tam můžou, takhle tam je takový lano, za který se i můžou přitahovat, ale Vojta s Filipem tam doplavali. Já jsem tam mezi tím počkala na mole, dala jsem si tam kávičku, seznámila jsem se tam ještě s jedníma Čechama, takže jsme si pokecali, pak tam přišli rodiče. Mamka si se mnou dala taky kafíčko, no a ta hodinka uběhla jako nic, já jsem na ně chtěla tam počkat, protože jsem se na ně chtěla koukat, občas i natočit a vlastně jsem si to na tom mole, tady na tom, kde byl ten bar, užila možná ještě víc než na té naší pláži, kde jsou lehátka, takže takový jenom doporučení, že kdybyste byli tady v té oblasti, tak myslím, že ten vodní hrad pro děti stojí za to. V životě bych si nemyslela, že Vojta bude chodit cvičit jogu, ale tím, že tam byla Miška, moje kamarádka jako animátorka, tak prostě šel s ní a půl hodiny tam takhle vydržel cvičit a dokonce za to večer dostal diplom. No a na konci jim Míša ještě udělala takovou perfektní masáž. No a tady to už jsou hrátky, zábava v bazénu a Vojta vždycky tady ty jejich klubový tance tancoval s nima. Tady mu to ještě tolik nejde, ale pak už ty další dny to bylo super. No večer jsme šli navštívit animační program, tak se tam Vojta taky zapojil, no a dostal diplom, takže byl úplně, ale úplně nadšený. No a protože Vojta v pondělí večer vyhrál dva diplomy, myslím teda, že to byly dva, tak se v úterý chtěl zúčastnit snad všech aktivit. No a Miška, ta se obětovala, skočila s ním i do vody a plavala s ním, protože ještě to není tak dobrý plavec, by museli plavat tam i zpátky museli plavat a radši ho tam jistila. No a teďka už to tam hodil a dokonce za tuhle disciplínu potom vyhrál další diplom, protože byl nejrychlejší. No, takže toho bavilo hrozně moc. On byl vlastně ve vodě pořád a pořád. Ani jsme, myslím, nešli k moři tenhle den, nebo jenom na chvilinku. No a úterní večer jsme završili drinkem na tom mole, kde jsme byli na vodním hradě. Ve středu se Vojta s Filipem dopoledne zúčastnili vodního pola.
No a my jsme se potom rozhodli, že si objednáme taxík a v podvečer vyrazíme do městečka Durres, které vlastně to je město, které bylo dříve hlavním městem Albánie a teďka je to město, které bylo vzdálené od našeho hotelu asi 15 km. Taxikář nás odvez na čas, stalo nás to 50 euro tam i zpátky, bylo to celkem drahý, ale jelo nás vlastně pět, vůbec neřešili nějakou autosedačku, nic, i když jsem to tam nahlašovala na recepci. Hlavním naším cílem bylo koupit nějaký dres. Vojta chtěl prostě nějaký albánský dres, ale nemohli jsme ho sehnat, ten, co on si vysnil, ale nakonec jsme nějaký sehnali. Musím říct, že městečko nás nakonec celkem zklamalo, nebylo tam toho tolik, takže jsme se jenom prošli a pak jsme si zašli na večeři. Objevili jsme jenom takový nějaký bistro, nevím, jestli to bylo izraelský nebo nějaký takovýhle blízkovýchodní. No a musím říct teda, že nám tam strašně chutnalo. Tady ještě vidíte amfiteátr, to jsem čekala. To je vlastně největší atrakce Durresu a tam vlastně byly tady ty jenom ruiny. No a tohle už je to bistro a tam jsme se najedli fakt moc dobře, teda to jsme byli spokojení a za pár korun. No když jsme vycházeli, tak se setmělo, my jsme měli objednanýho taxika na 10:00, takže jsme ještě zavítali do baru a ten mě teda taky milé překvapil, protože to bylo takový hodně jako evropský. Dali jsme si s mamkou aperol, chlapi si dali pivko čipovaný a pak už jsme se vrátili do našeho hotelu. No a když se nám podařilo přes poledne neusnout, což se většinou stejně podařilo jenom Filipovi, tak jsme hráli Uno. Jestli tu hru ještě neznáte, tak si ji určitě pořiďte, protože je na způsob prší a je super. Odpoledne šel se zúčastnit aktivit i Filip s Vojtou a dokonce za to nakonec Vojta dostal, myslím, první místo v jeho kategorii a Filip druhý místo. Takže měli oba celkem radost, že se zúčastnil a že vyhráli. Samozřejmě museli proběhnout i nějaký tanečky u vody. My jsme byli zase u bazénu, protože Vojta si tu našel i kamaráda. No a já jsem si zašla na dobrou kávu, já jsem si tady dávala ledovku a bylo to super. No a když už pak nebyl skoro nikdo v bazénu, tak Vojtu nenapadlo nic jiného, než vymyslet takovouhle hru, že prostě bude nakopávat míč a děda to bude chytat. Já už se moc dobře znám a věděla jsem, že na dovolený nepřečtu víc jak jednu knížku, takže už jsem si zkušeně vzala jenom jednu a opravdu jsem ji tak dočetla. Měla asi 270 stran, já opravdu nejsem schopná asi přečíst toho víc, ale tady ta knížka Odvaha byla super. No a pak jsme zašli za Míšou do klubíku a Vojta si tam vyrobil perfektní tričko, který hned potom vzal na sebe a takhle tam s ním tancovala. Vlastně od té doby skoro už nechodil v ničem jiném. No a tohle už byl náš poslední večer, tak jsme se ještě zašli podívat na večerní vystoupení animačního týmu a ty měli dneska na programu Rebeli a hrozně se nám to líbilo. Pak jsme se ještě s Filipem a s Vojtou vylezli na balkon, aby jsme se podívali po okolí. No a dali jsme si dole jeden, možná dva drinky a pak jsme šli spát, protože druhý den sice jsme měli ještě celý den skoro u bazénu, ale chtěli jsme se vyspat, protože jsme ráno už měli check-out. Museli jsme to ráno zabalit, jenom si zajít rychle na snídani a dát si už kufry pryč z pokoje. Poslední den jsme ještě vyrazili nakoupit do nějakého minimarketu, samozřejmě Vojta chtěl tady tu kuličkovou zmrzlinu, která je úplně nechutná a fakt není dobrá. Ale musel to vyzkoušet a šli jsme koupit ještě nějaký dárky pro rodinu. Zaplavali jsme si v bazénu, užili jsme si vlastně ještě celý odpoledne, protože my jsme měli odlet až nějak v 9 večer, takže v 16 vyzvedával autobus na hotelu
a užili jsme se vlastně ještě celý odpoledne u bazénu. Bylo to úplně v pohodě, protože tam měli i super sprchy, pak jsme si jenom vlastně dali věci. No a při odjezdu proběhlo i pár slziček, Vojtovi to bylo děsně líto, loučil se tam s Myškou, ale tak bude mít krásné vzpomínky na Albánii a hlavně na animátory, protože tam si to fakt jako hrozně užil. No a jinak v Albánii mají hrozně hezký letiště, je teda malinký, ale odlítali jsme dokonce i na čas a Vojta na posledních 10 minut takhle hezky vytuhnul. No a jak jsme se strašně těšili, že se vrátíme, ráno se zbalíme a pojedeme na chatu, tak jsme nakonec neodjeli, Filipovi nějak nebylo úplně fajn, takže jsme zůstali doma, udělali jsme si takovou pohodičku, Vojta už tam měl připravený Lego a tady to Lego Super Mario teda nás úplně nadchlo, protože tam ta postavička, vlastně ten Super Mario je jakoby různě svítí, různě mu načítá body, může si sestavovat různý jakoby takový tratě. Takže z toho bylo docela paf a celý den si s tím hrál. Z Albatrosu dorazily tady ty novinky. Je to kapitán fanfarpálového týmu, je tam taková krásná Lego postavička Harryho a jsou tam samozřejmě úkoly, který ho bavěj. No a pak jsem mu vzala ještě tady tu matematiku pro prvňáčky, aby už začal trošičku si tady o prázdninách trénovat mozek, protože zakrňuje a nic moc nedělá tady v tom směru, takže myslím si, že začneme aspoň tady tou matematikou. A ještě mi dorazila jedna novinka, tu jsem si přála moc, protože knížky od Lucie Šilhový čtu ráda a jmenuje se Pozná kardiolog zlomené srdce a jsou to vlastně tam jakoby, je to vlastně to nejlepší z podcastu Mudrování a hrozně se na to těším, až si to přečtu. Jsou to takový jakoby krátký celkem kapitoly, je to vlastně formou rozhovoru. No a tohle je ta knížka od Markéty Lukáškový, kterou jsem teďka na dovolení dočetla. Bylo to super, doporučuju. No a Vojtu nenapadlo nic jiného, než si v tomhle vedru oblíct takovýhle super outfit. To teďka klukům dělám oběd. Vyžádali si opět buchtičky se šodo, takže dělám šodo, ale buchtičky jsem objednala z rohlíku, nechtěli se mi kupovat, teda nechtěli se mi připravovat, protože je to docela pracný a nemám čas dneska. Ale chtěla jsem vám ukázat tady tu madagaskarskou vanilkovou pastu. Plně úžasná, najdete ji na e-shopu Cat & Cook u mé kamarádky Ivči a je to jedna z nejlepších těch vanilkových past, co jsem kdy měla. Tak já jdu tady dodělat šodo, svařím si smetanu s cukrem a s tou vanilkovou pastou, pak tam přidám mléko, žloutky, kukuřiční škrob a mám hotovo. V tomto týdnu mi ještě dorazila zásilka od Cibule Bistro a dorazily mi tady ty úžasný vývary. Je tam fočko, je tam hovězí, zeleninový a kuřecí vývar. Ty vývary jsou úplně dokonalý a já z nich budu další týden připravovat perfektní recept, takže myslím si, že se máte na co těšit. Ještě jsem vám v rychlosti chtěla ukázat PR balíček, který mi dorazil od značky Clarins a tady ten oční krém Total Eye Lift je úplně dokonalý. Já už jsem myslím měla dvě balení a vždycky jsem je vypotřebovala až do úplného konce, protože mi hrozně moc vyhovuje. Takže já moc děkuju značce Clarins, že spolu jsme už hodně let, myslím si, že už to bude klidně 4-5 let a mám tuhle značku hrozně ráda. Tak na co jdem, Vojto? Na hlavě dvojku. Hlavě dvojku. Těšíš se? Já. Jaro. No a protože Filipovi ještě nebylo v neděli úplně dobře a na chatu jsme nakonec stejně nejeli, tak jsme s Vojtou vyrazili do kina. Vojta si vybral druhý díl pohádky nebo animovaného filmu V hlavě. A teda řeknu vám, že to bylo super. Užila jsem si to i já. A tím tady spadnu. Ukaž ten kerímek. Takhle otevřu. Budu mít postavit. A tam je jednička. Jednička, sál jedna, pojď. No a to už je konec našeho týdne, my jsme si ho hrozně užili a já budu hrozně ráda, když mě začnete třeba sledovat na mém Instagramu a nebo mi dáte like nebo odběr.